Vzpomínám si, jak v Bratislavě před subklubem mi ukradli baťoch a pak jsme s Karolka Tundrou jeli k němu domů. A tam ve vnitrobloku měli fontánu, snovu fontána prduza. Pěštěnech mě nějaká holka tahla domů a slibovala mi, že jí táta je sice myslivec, ale že po ránu bude rozespalej, takže mě netrefí. A potom Karolka Tundra přibíhal auto a zlomil si obě dvě nohy. Ročně jsme jednou hráli za tým baru, kde všichni začali chlastat už ve dvě hodiny. Takže se z nich do večera stali zombies. Potom přišel Karolka Tundra a zachránil svět.